májovej Prahe nerozlučně patří Mezinárodní hudobný festival Pražská jar. Už po 22krát se rozozněly koncertné sieně, historické sály, záhrady a chrámy klasickou i modernou hudbou a zpěvem. V preplněnom malostranskom chráme svätého Mikuláša sa návštevníci započúvali do skladby Johana Sebastiana Bacha Tokáta d-moll. Na organe hrá doktor Jiří Reinberger. V pražském sportovním přístavu v Podolí kotví přes 90 sportovních lodí a když zafouká první jarní větřík, musí jít samozřejmě plachty vzhůru. I když Vltava nemá pro jachting ideální vodu, přece jen tady vyrostl olympionik Miroslav Vejvoda, který patří ke špičce evropského jachtingu. A jak plachetnice různých tříd, Finy, Mloci, Piráti, Belugy, naberou vítr do svých plachet, dokáží i v pražském prostředí vykouzlit představu romantických dálek. Majstrovstva plachetníc dlhých iba 25 cm až 2 m dielkovo riadených rádiom usporiadali v Mníchove. Jachtári, hoci si vo vode nenamočili ani pety, majstrovsky dokázali bezdrôtovo riadiť svoje modely. Tři dny trvala cesta tří historických formanských vozů z nádvoří plzeňského Prazdroje do Prahy. Plzeňští nám tím připomněli 1¼ století trvání jejich světoznámého pěnivého moku a 122. výročí první dodávky Plzně do Prahy k Pinkasu. Pivní slavnost se zakončila samozřejmě opět u Pinkasů ochutnáním chmeloviny z 10-litrového korbele.
A pak už se narazily čerstvé sudy a plzeňský prazdroj pěnil do pražských pulitrů. Do 50 nejrůznějších druhů chrtích krásavců zo Švajčiarska, Rakouska, Německé spolkové republiky, Německé demokratické republiky a od nás se zišlo do Prahy na prvé mezinárodní dostí chrtů v Československu. Aj keď jsme členmi Evropské organizace pro dostí chrtů, u nás na vítěza nevsádzame. Naši pretekári ešte nemajú také skúsenosti ako ich zahraniční kolegovia, a tak všetky víťazné vavríny putovali za hranice, aj keď sa jeden z našich snažil ako najlepšie vedel. Nemusíte jezdit do Paříže nebo do Londýna či dokonce do Montrealu pro unikátní šperky. Stačí si zajít do pražské galerie Platís, kde na prodejní výstavě můžete získat moderní, nápadité a leckdy i mírně provokující dámské ozdoby pro své nejmilejší. A řekněme rovnou, že se opravdu odlišují od těch tradičních. Jejich autorem je Václav Cígler, profesor Vysoké školy výtvarných umění v Bratislavě. Na výstavě se líbili, mezi chodci na ulici budí zatím alespoň pozornost. Tohto roku opäť po 15 rokoch vydali sa zbožní obyvatelia talianského Vishana Lanole, malého mestečka pri Neapoli, na 5-kilometrovú púť s potrebnou záťažou. Je tu zvykom už zo stredoveku, že farníci prinášajú stavebný materiál na opravu svojho kostolíka sami. Výnos púte bol tak veľký, že postačí na úplnú prestavbu celého kostolíka. Sto kol musí ujet závodníci na okruhu Veľké ceny Monaka. Docílují téměř 150-kilometrové rychlosti. Po karambolu bez následků bývalého mistra světa Scotta Jima Clarka, který najel do ochranné zdi, tragicky havaroval ve 82. kole Ital Lorenzo Bandini. Jeho Ferrari schořel a závodníka dopravili do nemocnice se smrtelnými popáleninami, kterým později podlehl. Závod, ve kterém se však pokračovalo, vyhrál Halm z Nového Zélandu.